Poslouchej knihy CZ uvádí Karel May, Vinnetou, druhý díl. Old Firehand. Čte Kryštof Nohýnek. Kapitola 10. Harry. Arabové mají svého velblouda, koráb pouště. Laponci jsou nerozlučně spjati se svými soby. Eskimák se nehne na krok bez psů. A pro Westmana je takovým nepostradatelným věčným druhem docela obyčejný kůň. V těch nepříliš vlídných končinách západu, kterým se právem říká Dark and Bloody Grounds, temné krvavé území, vládne divoký duch savany a rozsévá kolem sebe tolik nebezpečenství a nástrah, že pořádný lovec se bez věrného, rychlého, vytrvalého a za všech okolností spolehlivého zvířete prostě neobejde. Lovec a kůň. To je tu vlastně jeden pojem. Lovec a kůň, to je vlastně jedna bytost, která jen v této dvojjedinosti je schopna čelit všem záludnostem savany. I já sám jsem se o tom dostatečně přesvědčil. Znovu jsem se přeplavil přes vody starého dobrého Mississippi a vypravil se do končin, kde se neúprosná civilizace chystala zasadit další smrtelnou ránu zbývajícím rudým bratrům a sestrám. Znovu mě přijali široké prérie a savany se svými nedohlednými travnatými dálkami. Znovu jsem se trmácel mezi skalnatými horstvy po krkolomných stezkách a nepřístupných průsmicích. Brousil po nejisté půdě kolem Jeloustounu, věčně hrozivě dunící a syčící. A znovu jsem polikal písek při bouři v poušti, rval se o život s hurikánem, zachraňoval se před plameny hořící prérie. Mnohokrát jsem vyvázl v poslední chvíli. Často mi pomohla lest, včas a dobře vymyšlená, ale nejméně stejně často mě zachránila bystrá kopýtka mého věrného vraníka Hatátitli. 50krát, ne. 100krát mě vynesl z nejhoršího nebezpečí a za tu dobu, co jsme byli spolu, jsme si zvykli jeden na druhého jako dva bratři. A jako dva bratři jsme byli ochotni položit jeden za druhého život. Potuloval jsem se tehdy s Vinnetouem a s oddílem Apačů v horách Sierry Blanky. Trochu jsme lovili, Vinnetou však zamýšlel vypravit se brzy potom k Navachům, aby dal do pořádku různice, které se vyvinuly mezi Apači a příslušníky kmene Nichoras. Chtěl jsem ho na té mírové cestě doprovázet, také Vinnetou s tím počítal, ale nakonec to dopadlo všechno jinak. Setkali jsme se totiž se skupinou mužů, Kalifornianů, kteří vezli na východ náklad zlata. Jak se patří, se vyděsili, když je zčista jasna obklopil početný houf indiánů i s náčelníkem. Když ovšem zjistili, že mají co dělat s Vinnetouem a Old Shatterhandem, uklidnili se a hned na nás naléhali, zda bychom je pro klid a bezpečí nedoprovodili za přiměřenou odměnu k Fort Scottu. Vůbec mě to nelákalo. Nechtělo se mi totiž od Vinnetoua. Jenže on sám mě začal přemlouvat, abych svým bílým krajanům tu službu prokázal, že prý ho potom stejně brzo najdu na prérii Greble, kam musí zajet za svým starým přítelem Old Firehandem. Old Firehand. Jak často jsem už slyšel o tomhle chlapíkovi vyprávět při táborových ohních. Říkali o něm, že je báječný stopař, výborný lovec a vůbec jeden z nejlepších westmenů, kteří kdy běhali po prérijní trávě. A k tomu člověk nanejvýš spravedlivý, nesmiřitelný ke každému bezpráví a ke každé křivdě. Žil na divokém západě dlouhý čas a teď si založil na severu malou společnost lovců kožešin. Vinnetou ho znal už léta, snad ještě jako chlapec z dob, kdy Old Firehand jezdíval k jeho otci, neboštíku Inču-čunovi. Po smrti Inču-čunově se jejich přátelství ještě utužilo. Oba si výborně rozuměli, ačkoliv je dělil tak velký rozdíl věku. Vždyť Old Firehand už měl v té době 50 za sebou. Jedno mi však bylo divné. Ačkoliv se měli rádi, Vinnetou o něm příliš často nemluvil. A všiml jsem si, že dokonce i tehdy, když na Old Firehanda přišla řeč, Vinnetou projevoval zcela mimořádnou zdrženlivost, jakýsi ostych. Ten, kdo by Apače neznal, byl by hádal, že má ten ostych hlavně přede mnou. Jenže Vinnetou by sotva byl smýšlel tak dětinsky, tak malicherně. A já jsem si už vůbec nemyslel, že by naše přátelství utrpělo, kdyby se vyjádřil příznivě o svém ještě starším příteli. Krátce a dobře. Vinnetou dával přednost mlčení a mě ani nenapadlo, abych dotěrně dorážel a vyzvídal. Vinnetou si nepřál o Old Firehandovi mluvit a to mi stačilo. Ostatně, což bylo vlastně při mých věčných potulkách po západě také divné, já sám jsem Old Firehanda ještě nikdy na vlastní oči neviděl. Za to tím víc, tím upřímněji jsem se teď těšil, že poznám člověka, o němž jsem už tolik slyšel i neslyšel. Když jsme s těmi Kaliforniany dovezli šťastně drahocenný náklad až do Fort Scottu, pustil jsem se bez dlouhého okolkování hned dál, na sever, přes Kansas a Nebrasku, přímo územím Siouxů. Vinnetou mi cestu přesně popsal a ještě mi vysvětlil, že povede přes nově objevená petrolejová pole kolem New Venanga, jejíž majitelem je nějaký Forster. Prý se tam budu moci doplnit zásoby, otevřeli tam slušně zásobený stor. Podle svých výpočtů jsem se už blížil k olejovým pramenům. Věděl jsem, že New Venango leží v prérijní proláklině, říká se jim Bluffs, které se obvykle zařezávají nečekaně do plošiny travnaté stepy a kterými zpravidla protéká větší či menší říčka. Tam mizí beze stopy někde mezi skálami nebo se ztrácí v propustné půdě, ačkoliv někdy má dost vody i na to, aby se udržela a připojila své vody k silnějšímu toku. Zatím ovšem, ať jsem se pídil kolem sebe víc, nenašel jsem na travnaté rovině se spoustou žlutých heliantů žádnou známku toho, že by tu někde v okolí tekl třeba jen nejskromnější potůček. Kůň si nutně potřeboval odpočinout a já jsem byl také unaven dost dlouhou cestou a přál jsem si toužebně, abych už byl co nejdřív u cíle. Ostatně mi také docházelo střelivo a bez dostatečné zásoby nábojů se člověk v těchto končinách přece jen cítí vždycky nejistě. Už jsem se pomalu vzdával naděje, když mě najednou Hatátitla vyburcoval k pozornosti. Pozvedl hlavu, nasál vzduch do nozder a pak si odfrkl tím zvláštním způsobem, kterým zkušený prérijní kůň oznamuje pánu, že se někde v okolí potuluje živá bytost. Udělal jsem totéž, co v tom případě dělá každý prérijní lovec. Přidržel jsem uzdu a rozhlédl jsem se kolem po obzoru. Nemusel jsem pátrat nijak dlouho. Možná, že jsem to dokonce nebyl já, kdo se začal rozhlížet po okolí první, poněvadž ti dva muži na koních, které jsem objevil, už cválali směrem ke mně. Měli jsme k sobě dost daleko a tak jsem sáhl po dalekohledu, abych si je nejdřív trošku prohlédl. Pět ran do čepice. Div jsem nepustil dalekohled, když jsem ty postavičky uviděl. Hnal se ke mně chlapec. Dítě, tady na prérii? Zastrčil jsem zpátky za pas revolver i nůž, které jsem si před chvílí připravil a uvažoval pln zvědavosti, co ten chlapec se svým průvodcem po mně budou chtít. Trochu se mi zdálo napováženou, v jakém světle se jim předvedu. Na gentlemana, jak jsem se tak na sebe díval, jsem rozhodně nevypadal. Holínky málem ukazovaly vnitřnosti, kožené kalhoty se jen leskly mastnotou, totiž hlavně bizoním a medvědím tukem. Zvykl jsem si jako většina lovců používat kalhot místo ubrousku. Kožená košile, která už s obdivuhodnou obětavostí překonala všechny možné rozmary počasí, na mě visela jako pytel. Prostě jsem se klidně mohl postavit jako strašák na pole. I ten treperský klobouk na hlavě měl za sebou bouřliváckou dobu. 1000krát promočen od lijáků a dokonale prouzen kouřem táboráků. Říkal jsem si, že svým zuboženým zevnějškem chlapce k smrti vyděsím. Z úvah mě vytrhl právě on. Good day, sir! Pozdravil jasným, příjemným hlasem a pozvedl na pozdrav bičík. Co pak se tak prohlížíte? K vašim službám, mladý muži, usmál jsem se. Jen jsem se díval, jestli mám v pořádku svou drátěnou košili, aby mě snad neprovrtaly ty vaše pátravé pohledy. To je zakázáno, dívat se na vás? Ale ne, jen si myslím, že na mě nic tak mimořádného není. Trhl jsem uzdou, Hatátitla zahrabal, vstyčil se na zadních, otočil se kolem své osy. Tak tady mě máte ze všech stran na koni, v životní velikosti. Jak se vám zamlouvám, dodal jsem. Ještě to jde, ale moc blízko k vám člověk nesmí, sice ho napadnou divné myšlenky. Báječný běhoun, když nepočítám toho chlapa v sedle. Zahlaholil v té chvíli chlapcův průvodce, který mezitím dorazil a na Hatátitlovi, jak jsem pozoroval, mohl nechat oči i svíčky. Dělal jsem, jako bych neslyšel tu urážlivou větu a bavil jsem se dál jen s chlapcem, docela vážně jako s dospělým. Zdál se na svůj věk neobyčejně vážný a vyzrálý. To se rozumí, že člověka napadnou divné myšlenky, když potká chlapa vyfintěného, jako jsem teď já. Jde jen o to, jaké myšlenky, mástr. Třeba ho i napadne, že v divoké krajině člověk nemůže chodit v nažehlené košili a s puky na kalhotách. V divoké krajině? Vy jste cizinec? Tak úplný a dokonalý, že už celý den marně hledám číslo domů, kam se chci dostat. Aha, tak víte co? Projeďte se trochu s námi. Aspoň si tu naši divočinu prohlédnete. Vyzval mě pohledem, abych ho následoval, pak pobídl koně a vyrazil vpřed. Předváděl mi ho jako na přehlídce, od pomalého kroku až k nejrychlejšímu cvalu. Zkusil s ním všechno. Přijal jsem to a Hatátitlá, ačkoliv měl za sebou perný den, se nedal zahanbit. Snad můj milý vraník vytušil, že mu jde o čest, nebo ho to začalo bavit, rozběhl se nakonec tak, že chlapcův kůň sotva stačil. Máte vynikajícího koně, sir, řekl, když jsme se po chvíli zas zastavili. Není na prodej? Ani za milion, mástr, řekl jsem zaskočen nečekanou otázkou. Na toho mástra můžete vynechat. Jak chcete, ale koně vám stejně neprodám. Zachránil mi život už několikrát. Má indiánskou školu, mínil mladík a očima koně přímo ohmatával. Odkud ho vlastně máte? Znáte Vinnetua, náčelníka Apačů? Daroval mi ho. Vinnetou? No odpuste, ale nevypadáte na to, že byste měl něco společného s Vinnetouem. Že ne? A na co tedy vypadám? Na surveyora, odpověděl upřímně. Na surveyora nebo něco podobného. Je to totiž dost odvaha pustit se mezi Apače, Navache a Nichory a ten váš vyleštěný revolver. Perořízek za pasem a báječná sváteční puška a ta druhá jako kanon, to mluví za všechno. Co pak se pravý trepper nebo squatter takhle vyzbrojí? S něčím se vám přiznám. Totiž s tím, že jsem skutečně sváteční střelec. Ale ty zbraně nejsou tak špatné. Koupil jsem je ve Front Streetu v St. Louis. Jestli se trochu v těchto věcech vyznáte, tak asi budete vědět, že tam se zrovna mizerné věci neprodávají. To se ukáže teprve, když člověk stiskne kohoutek. Co říkáte této pistoli? Sáhl do kapsy v sedle a vytáhl stařičkou zrezivělou bouchačku, která vypadala spíš jako klacek než jako zbraň. No, tahle věcička má hezkých pár křížků na hřbetě. 100 let snad. Z té se určitě střílelo ještě za časů Pocahontas, té slavné náčelnické dcery z kmene Apomatoxu. Ale tomu, kdo s ní umí zacházet, může ještě docela slušně posloužit. Proč ne? Sám jsem viděl trepry, kteří stříleli z nejbídnějšího kusu železa. Tak, dávejte pozor a řekněte mi, jestli by dokázali tohle. Strhl koně stranou, objel mě rychlým tryskem v kruhu, zvedl ruku a než jsem se nadál, vypálil ránu přímo po mně. K čertu, co tohle mělo znamenat? Lekl jsem se a v zápětí jsem se rozesmál. Uvědomil jsem si slabé trhnutí ve své velectěné pokrývce hlavy. A pak žlutý květ heliantu, který ještě před chvílí zdobil můj klobouk, se válel na zemi. Nechtěl se nakonec ten mládeneček přesvědčit, jak to ve skutečnosti vypadá s tím mým svátečním střelectvím. Nechtěl mě vyprovokovat, vyzkoušet? Ne. Musím mu ukázat, že tímhle se nedám rozházet. To svede každý slušnější lovec, pokrčil jsem rameny. Ale každý nedá tak klidně v šanc svůj klobouk jako já. Ona v něm taky někdy vězí hlava trochu těsněji. Než začnete příště pálit, radši se pořádně podívejte, jak ten svůj prášek rozsíváte. Proč? Ozvalo se za mnou. Chlapcův průvodce nás zas dohnal na podivné herce, strašně vysoké, těžkopádné, mírně dýchavičné. Nebylo divu, že našim koním nemohla stačit. Taková hlavička tulácká, která se potlouká po savaně, bez toho nestojí za víc než za ránu prachu. Chlapík byl vytáhlý hubenour, měl krk jako brk a ostře řezaný obličej. Nechal jsem jeho drzost bez povšimnutí, hlavně kvůli chlapci, který mě zajímal, i když se mi zazdálo, že si moje mlčení vykládá úplně mylně. Jako bych snad mlčel proto, že jsem neměl co odpovědět. Bylo to všechno podivné a nevěděl jsem, co si o tom setkání myslet. Jen to mi bylo zřejmé, že někde tady v okolí je osada, jinak by se chlapec neodvážil sám na prérii. Že se v pustině zřejmě vyznal, to bylo z jeho dosavadního vystupování jasné. Nejasné bylo, jak k těm svým znalostem a zkušenostem přišel. Nebylo divu, že jsem si ho prohlížel vysloveně zvědavě. Chlapec jel teď přede mnou asi půl koňské délky, přímo v záři zapadajícího slunce. Jeho jemné až něžné rysy v obličeji prozrazovaly jakousi předčasnou zralost a vážnost. A řekl bych dokonce pevnost vůle u chlapce neobvyklou. A ovšem z každého jeho pohybu se dalo vyčíst i jeho sebevědomí a jistota. U takového mláděte taky nečekaná. Jako by se svým chováním snažil každého přesvědčit o tom, že ho nesmí pokládat za dítě. Napadlo mě, že jsem už tu a tam četl o chlapcích, které daleký západ prostě donutil, aby si počínali naprosto samostatně a zmužile ve věku, kdy se jiní ještě honí za čamrdou. Ten chlapec k něm možná patřil. Ale přitom, jak jsem soudil z jeho dotazu po ceně koně, rozhodně nepocházel z nějakého chudého prostředí. Kam vlastně jedete, sir? Vyrušil mě otázkou z úvah. Do New Venanga. Ze savany? Jak vidíte, ano. A jste tedy Westman? Nebo snad ne? Máte dost bystré oči, abyste to poznal. Nebo snad ne. Ale nejste Američan. Mluvím tak špatně anglicky. To ne, ale přízvuk vás prozrazuje. Ostatně, já taky nejsem vlastně pravý Američan. Taky nemluvím bez chybičky. Má matka byla indiánka z kmene Asiniboinů. Narodil jsem se v Kvinkurtu. Odtud tedy pocházely ty zvláštní rysy, které mě stále a stále přitahovaly. No ovšem, Ta temná pleť s nádechem do bronzova, pronikavé oči, to byla jasně indiánská krev. Nechcete se laskavě porozhlédnout? Vidíte ten kouř, jako by vystupoval ze země? Aha, tak tady jsme konečně na místě, že ano? Tam dole je údolí New Venango. Znáte petrolejového krále Emryho Forstera? Trochu. Můj bratr v Omaze má ženu. Emry je jejím otcem. Trochu jsem se u nich zdržel na návštěvě. Máte s ním jednání? Ne, scháním jen store. Potřebuju si koupit nějakou tu maličkost. Ptal jsem se na Forstera jen tak ze zájmu. Je to přece známý člověk. Petrolejový král, co chcete víc? A viděl jste ho už někdy? Ne. Ale ano, dokonce dneska jste ho viděl. Dokonce před 5 minutami. Támhle jede. Po vašem boku.